Refinancování. Na konci každé fixace vám banka nabídne novou sazbu pro další fixační období dle aktuálních tržních podmínek. Tomu se říká refixace. Pokud se svou bankou na refixaci nedohodnete, můžete přistoupit k refinancování. To znamená přesunu vaší hypotéky z jedné banky do banky jiné. Pozor! Při refinancování musíte standardně dokládat příjmy jako u vyřizování nové hypotéky. Již nestačí, že stávající hypotéku řádně splácíte a svoje příjmy pouze prohlásíte. Při refinancování se také musí dělat nový odhad nemovitosti. Výhodou ovšem je, že většina bank ho má v tomhle případě zdarma. Čemu se ale nevyhnete, jsou správní poplatky na katastru. A to hned dvakrát. Nejprve na katastr vložíte novou zástavní smlouvu. A jakmile dojde k doplacení původní hypotéky, tak zaplatíte ještě návrh na výmaz původní zástavní smlouvy. Žádné jiné poplatky a sankce by vám banka neměla účtovat, protože splacení úvěru ve fixaci je ze zákona zcela zdarma. Pro více informací navštivte můj blog www.valahypo.cz.